Tak nyní vstupujeme do lapidária, jak my ve Valči říkáme braunárium, ale v zásadě je to lapidárium soch Matyáše Bernarda Brauna. V jakém objektu se lapidárium nachází? Je to objekt bývalé kovárny, historický objekt, který byl před několika lety zachráněn. Ty sochy jsou rozmístěné celkem v kolika místnostech? Tak zásadně ve dvou místnostech, tam najdeme většinu soch. A potom tady máme takový bonus, že pro filozofii jsme našli takové speciální místečko. Pojďme se podívat. Můžeme vstoupit do první místnosti. Tam jsou mytologické postavy. My můžeme pohodlně mezi sochami procházet po dřevěném chodníčku. Ty sochy jsou nasvícené. Jsou nasvícené a celý prostor je pojatý jako taková živá inscenace, kdy ty sochy jsou jako vedle nás, zároveň nad námi a můžeme se vlastně s nimi konfrontovat. A navíc si je můžeme prohlídnout v několika scénických režimech, kdy se nám tady mění světlo a hudba a můžeme prostě zažít jako jiné barvy a jiné tóny a jiné odstíny všech soch. Jaké sochy tu můžeme například vidět? Tak tady vidíme sochu Perseusa Andromeda, kde na nás ze zhora kouká děsivá medúza. Kromě sochy Persea můžeme vidět i jiné bytosti. Tak nyní stojíme u Afrodity, bohyně lásky, kterou tady máme vyobrazenou s takým umělecky stvárněným žbánkem, o který se opírá, tak nám tady vlastně uhejbá pohledem, ale přesto stojí naproti Hárovi, bohu války. Kolik těch soch je tady umístěno? V této místnosti máme umístěno 21 soch. Naproti je další místnost? Tam jich potom bude 6 a ještě nás čeká ta chodbička, takzvaná filozofická chodbička. A od mytologických postav jsme se přesunuli do druhé místnosti, tentokrát do společnosti Hraběte Šporka. Jakou má spojitost Hrabě Špork se zámkem Valeč? Tak Hrabě Špork vlastně byl pán pana Matyáše Bernarda Brauna, který pro něj tvořil. A pan Hrabě Špork vlastně doporučil tohoto mistra do Valče, takže jemu děkujeme za to, že tento velikán dorazil až k nám. Hrabě Špork je také znázorněn na největším sousoší v této místnosti. Ano, díváme se na apotézu Hraběte Šporka. A je to jeho vlastně podoba, kdy on má na sobě svůj lovecký kabátec a sousoší má představovat vidinu blažené smrti. A vlastně zajímavé na tom je, že k této blažené smrti ho má doprovodit víra a víru tady na této soše představuje žena ve vojenské zbroji.